Na konci října nás čeká úplněk v bíku. Můžeme cítit, že chceme být tvrdohlaví a něco vyjádřit. Před závěrem října a tím stažením se do svých hloubek si můžeme hodně pomoci tím, že si uvědomíme, jaké vzácné semínko v sobě máme pro příští rok. A mělo by to být semínko, které cítíme jako svoji vlastní kvalitu nebo jako náběh na kvalitu budoucího života. A zároveň jsme tak jako odhodláni zatím trošku tvrdohlavě jít. Potenciál růstu může v období tohoto úplňku být vidět velmi zřetelně, i když je třeba ještě skryt za tou pevnou slupkou, která ho bude chránit ještě nějaký čas. Ačkoliv ještě musíme dodat sílu sobě nebo okolí, anebo počkat, až okolnosti nazrají. A pak to bude, pak možná přijde totiž ten pravý čas pro to, aby se z tohoto semínka něco vylouplo. Úplně k nám zviditelní to, co je možné v budoucnu. Přinese tužby, které nebudou jen tak. Přinese téma rození věcí příštích. A bude jen na nás, jak tuto kvalitu pak zkombinujeme s hlubokým smyslem z života, s tím, co nás čeká v zimě. A uvidíme, jestli nás to obohatí, nebo nás to dovede k nějaké přísnější probírce našeho života a těch plánů. Všechno se to bude dít v tento čas, plus to samozřejmě bude ještě výraznější na konci října a možná ještě nějaké ty dny v listopadu. Takže uvidíme. Pokud máte rádi rituály, tak to je doporučení na různé rituály, kdy se spojujeme s pevnou realitou, tam, kde potřebujeme podporu. Máme tak živit své sny, ale teď požádejme o pevnou půdu pod nohama, požádejme o to, aby se nám objevilo to, co skutečně máme, na čem stavíme. Máme živit ty listy, větve, svoje květy, ale proto potřebujeme hluboké a pevné kořeny. Takže požádejme o vize, které vedou daleko do budoucnosti, ale tím způsobem, aby nám zesílily kořeny, abychom měli pevné nohy a aby to všechno šlo. Tak já vám přeju, ať úplňkovým časem projdeme všichni co nejlépe a nejpevněji. Mějte se krásně.